Takže čau, tady Šárka Pančechová, jsem zase v Čechách, tak si pojďme pokecat. Holčičí snowboarding se určitě taky posunuje teďka v poslední době. Prostě dřív to bývalo tak, že jsem přemýšlela nad svojí jízdou, že jo, vítězná jízda bude jedna pětka, nějaké trojky, že jo, a nějaká teďka prostě bez sedmičky, minimálně jedné, už nejdu prostě do semifinále, že jo, prostě tam musí být, že jo, minimálně ta sedmá. Ty kickery jsou čím dál tím větší, takže to taky není úplně prostě jednoduché se soustředit na 4-20 metrové skoky, že jo, plus ještě tam máš nějaké zábradlí mezi tím, takže je to hodně náročné, fyzicky a psychicky taky. A určitě si myslím, že ten holčičí snowboarding jak do stylu, tak určitě i do triků se hodně posunul. A chvilku to možná bude trvat, ale myslím si, že se dostaneme k těm double corkům. Brzo. Takže letos v Čechách, to bude... To asi zase nebude. ne, možná se přijedu podívat na Spring Session do Špindlu, ale nejsem si úplně jistá, protože to se to zrovna kryje z Miss Super Park, který je v Americe. Taková prestižní photoshooting pro Snowboarder Magazine. Takže nevím, jestli se to podaří. Spíš až v tu příští sezónu, kdy bude kvalifikace na olympiádu, víceméně možná ve Špindlu. Takže bych se určitě podívala, ale letos se obávám, že to možná nebude. Zařadili soubstal na olympiádu, z čeho už mám radost. To je super. Mám v plánu trénovat obě dvě disciplíny, jak sloupstal, tak i rampu a zkusit oboje dvoje na olympiádě. To poprvé teďka jsme začali trošku pracovat spolu právě v tom Kolorádu, kde Martin a Jožin víceméně trénovali a natáčeli, že jeden natáčel, jeden koučoval, že jeden byl vždycky nahoře, jeden dole a se tak střídali víceméně a myslím si, že nám to fungovalo fakt dobře, že to bylo dobrý a myslím si, že ten výsledek v Dutour je výsledek toho, že nám to fakt jako šlo tam a že jsme prostě udělali fakt jako, že jsme prostě zamakali a fungovalo to a mi to vyhovuje taky a je super mít někoho prostě nahoře, kdo tě podpoří prostě na těch velkých závodech a řekne ti, okej, jeď tohle, víš co. A to už jenom, ok. Na Jašku se určitě chystám s Flow na Tailgate Alaska, což bude zase super zážitek, jako obvykle. Jako obvykle, že? Zase po druhé, že jo? Takže se tam podívám a zase pojedeme s Flow týmem na výlet. Letos možná budu závodit i na tom extrémním závodě ve freeridu. Takže uvidíme třeba. To bude super, minulý rok to byl fakt super zážitek. Vztahy v týmu jsou super teďka. Víceméně všichni vycházejí dobře, máme novou tým manažerku, Brooke Summers, která je fakt super. A s klukama v týmu máme novou holku, Silly Miller, která jezdí teďka za Flow. A s klukama je to super. Skoťák si pořídil novýho psa. A jmenuje se Kabufláž. Takže tak se to jde. Myslím, že podpora snowboardingu v Čechách je teďka super. Hlavně od Zezina, který jakoby se fakt stará o ty snowparky české a podporuje jezdce, kteří to jdou, mladé jezdce a jsem, myslím si, že jsem jako byla hodně lucky, když jsem poprvé začala jezdit za Martina Zezulu víceméně a za Flow, kde mě Eugene vytáhl. A myslím si, že bez toho bych to taky asi daleko nedotáhla, takže myslím si, že Martin dělá super a posouvá ten český snowboarding a jen tak dál.
nové flow vázání jsem měla a možnost to testovat teďka v Mamotu, kde jsme natáčeli nějaké nové reklamy pro flow, právě kde je ta nová technologie a je tam ten hybridní strep, který je vlastně do Z-ka, že jo, a má prostě má tento strep, který drží líp tu nohu a víceméně je jakoby takový víc funkční ten strep, že se dá otevřít ze zádu, což je ta jako hlavní funkce. Plus ještě, když třeba si v extrémním terénu někde prostě na Aliašce, že jo, na prudkém kopci, tak si můžeš zapnout to vázko prostě těma přaskama, ale není to úplně jakoby na to přizpůsobené, ale dá se to tím tak udělat, aby se to prostě zjednodušilo. A to si myslím, že je fakt super, že tohle fakt je můj nejoblíbenější produkt, který bude teďka. Boobies! Boobies on board. A zařadil se prostě teďka na skluznici, protože je taková nová technologie, která má taky jakoby změkčit dopady a třeba i na railech, že jo, usnadnit jezdění na railech a tak. A myslím si, že Flow jakoby jedna z firem letos opravdu zapracovali na té technologii a že to bude super. Prostě mi to baví jezdit za tu značku, že jo, je to jedna z nejlepších značek a je to taková punková značka a to je, že si nedokázala v životě představit, že budu jezdit za Roxy třeba nebo něco, že jo. A Volcom je prostě značka, která mi sedne, že jo. Tak díky za rozhovor, těšil mě a uvidíme se zase někdy v zimě.